20 let říkám pořád dokola, co je Michal Redl, údajná hlava současného skandálu na pražském magistrátu zač, a 20 let to nikdo nechce poslouchat. To jsou slova bývalého detektiva, operativce útvaru pro odhalování organizovaného zločinu, který vyšetřoval například i Františka Mrázka nebo Radovana Krejčíře. Karel Tichý je v DVTV. Dobrý den. Dobrý den. Jak byste mi, nebo jinak, dokázal byste mi v jedné větě vysvětlit, kdo je tenhle muž, Michal Redl? Dokázal. Protože já jsem ho poznal teda jako operativec v určitý části toho našeho prošetřování trestní činnosti Krejčíře. Takže on byl epizodní záležitost. Ale můžu vám popsat tak, jak jsem ho já vnímal, jo, protože jsem s ním jednal já osobně. Jo, takže říkám, měli jsme rozpracování o Krejčíře v rámci velkého spisu. Než jsme vyšetřovali Mrázka, z toho nám vypadl Krejčíř. U Krejčíře nám jako jedna odnož vypadla kauza Technology Leasing M5, kde byl vlastně tím bílým koněm, anebo tím, kdo to tenkrát vlastně jakoby pro Krejčíře řídil, byl jistý Michal Redl. Já jsem tenkrát měl nějaký informátory, myslím si, že to už není nic tajného, že jeden se jmenoval Bešera, jo, bylo to různě publikováno, že všichni o tom vědí, další byl Jakub Konečný, a pak jsme měli i nějaký lidi z prostředí, a ty nám řekli, hele, je tady jistý Michal Redl, který dělá pro Krejčíře něco. A bylo, já jsem teda byl operativec, měli jsme operativní oddělení, já jsem říkal, hele, proklepnem si ho. A protože to byli mý informátoři, já jsem říkal, tak já s ním půjdu na kontakt. Takže jsem si přes ty moje informátory, jsem si zjistil k němu maximum informací a použil jsem pro tu prvotní schůzku Jana Gottwalda z Drnovic, což byl majitel Petr Drnovice, toho fotbalového klubu a tohle, který tyhle ty lidi velice dobře znal, protože z Vyškovska, ze Zlínska, znal starého Redla, starého Krejčíře a tyhle ty lidi. Takže ten mi kývnul na to, a že mě s Redlem seznámí, s mladým Redlem. A první schůzka proběhla někdy v roce 2002 v hotelu Luleč, jo, kde teda jsem přijel, a Gottwald řekl, to je někdo, já jsem tam tenkrát byl, ještě to bylo účelo a úmyslně, nevystupoval jsem jako Karel Tichý z protikorupční, ale jako nějaký koudelka z Bisky. Což bylo jako v dnešní době, jo, to bylo, jo. Takže pro Redla jsem byl nějaký koudelka z Bisky a s tím, že se zajímáme ve spolupráci s policií o Krejčíře, a začal jsem komunikovat s mladým klukem, 20, 21 letým, hubeným, mavovlasým. Je to on po 20 letech. To, jak to popisujete, co z vašeho pohledu, jako z pohledu policisty, detektiva, tenhle člověk dělal tehdy pro Radomana Krejčíře, který teď tráví svůj život ve vězení v Jihoafrické republice, tak je k tomu zajímavá informace ta, že on nikdy nakonec nestanul před soudem v těch kauzách, protože byl shledán částečně nesvéprávným, že by neměl správně chápat to dění před soudem. Smysl řízení tak. Soudu a všeho. Dává vám tohle nějaký smysl? Ne, to myslím, tak dává mi to smysl. Dává mi to smysl finanční, ve vztahu k tomu, že budu významný psychiatr s kulatým razítkem a přijde za mnou významný advokát a řekne, mám klienta, jo, který má problémy s policií a potřeba ho z toho vysekat, jo, potřebuje papíry na hlavu. Jednoduchá záležitost. Peníze na to byly. Jinými slovy si to koupil. Protože na něm... Jenom pardon, o Michalu Redlovi, o tom, kterého byste poznal před 20 lety, se teď mluví, když se budeme bavit o té policejní akci Dozimetr, to znamená ta akce na, vlastně mezi některými politiky na magistrátu hlavního města Prahy, spojené s dopravním podnikem a tak dále, kolem náměstka bývalého Petra Hlubučka, tak se o něm mluví jako o hlavě té celé věci. Stále vám to dává smysl? Nedává mi to smysl ve vztahu k tomu, jak jsem ho já poznal. Jo, nevyučený kuchař, jo, nebo číšník, nebo co on tenkrát byl, jo, jako bez nějakého vzdělání, ale tím neříkám, že nebyl svým způsobem inteligentní, byl. On třeba co se týká vlastně podnikání, jo, nebo toho DPH, protože on byl Krejčířův vlastně jako specialista na čachry z DPH, tam byl výborný. Jo, bylo vidět, že mu to opravdu myslí, jo, a že je chytrej v této oblasti, ví, o čem to je, ví, o čem mluví a ví, co dělá. A to by mě zajímalo, protože vy jste teď řekl, byl Krejčířovým specialistou na DPH, a vy jste v té knížce, kterou máte před sebou, Lovec mafiánů, k tomu ještě napsal. Dle pokynů Káčka, což byl Krejčíř, měl takzvaně tahat ze spořky týdně 10 až 15 milionů cash.
Co to znamená měl tahat? No, oni vytvářeli fiktivní nějaké faktury a úvěrové podvody a brali si prostě půjčky na nějaké nákupy, nějaké techniky, já nevím čeho, s tím, že věděli, že se to nikdy nesplatí. Takže oni tahali si spořky, jo, podvodem z peníze spořitelny. České spořitelny a ty peníze právě inkasoval Redl a převáděl je na nějaký švýcarský konta. A tohle to byla ta informace, kterou my jsme se dozvěděli, že se děje. Jo, a vlastně kauza Technology Leasing, tu my jsme použili už asi myslím jako druhou pořadí v rámci vyšetřování Krejčíře. Jo, kdy jsme Krejčíře poprvé sebrali za Čepro, kdy si měl přijít se svým top advokátem a prezidentem exekutorské komory si přišli do Čepra pro 3 miliardy, který tam tehdy byli. My jsme viděli, že to všechno podvodem, takže tomu jsme zabránili. Krejčíř šel do vazby, pak ho z nějakého důvodu, a je to napsané v té knížce, ano. Jo, takže tam je to popsané tyhle ty detaily. Krejčíře nám pustili, my jsme ho potřebovali zavřít znova, protože on v té trestní činnosti pokračoval. Mezitím jsme zjistili kauzu Technology Leasing a zjistili jsme i další podvody, takže my se na ně dostaneme přes tu kauzu Technology Leasing. Takže takhle my jsme se dostali, jo, jednak jsme řešili toho Krejčíře a posloužilo nám to jako další vazební důvod pro toho Krejčíře, ale zároveň jsme tam odhalili tu skupinu těch lidí, kterou řídil tenhle ten Redl pro Krejčíře a všechno se to odvíjelo od toho, že vlastně to byl původně Agrotrade. Tato firma, jestli si dobře pamatuju, patřilo to do portfolia Tomanů a ty se z nějakých důvodů té firmy chtěli zbavit. Tak. Jenom pardon, pane Tichý, mě na tom vlastně zajímá ještě jedna věc, protože teď se od těch událostí musíme posunout o 20 let zpátky, teď se dějí ty věci, které se dějí, je to spojeno s některými politiky, zejména za Starosty a nezávislé, dopadá to ale na některé také politiky z TOP 09. Je možné, že by starost, z vašeho pohledu, že by Starostové a nezávislí, teď myslím jako tu politickou stranu, nevěděli, kým je, nebo kým byl Michal Redl? Je to naprosto vyloučený. Jednak proto, protože jak Gazdík, tak Polčák pocházejí ze Zlína a to je vlastně městečko v podstatě, že, kde každý zná každýho. Redlům patřil a možná ještě furt patří největší hotel ve městě, hotel Moskva, kde se pořádali i různý sjezdy stranický. Jo, takže tam on vlastně se dostal i k politikům. Takže všichni věděli, že tady vyšetřovaný Krejčíř, že je kauza Krejčíř, o tom všichni věděli. Jo, to přece bylo medializovaný, my jsme s tím měli obrovský problémy, takže všichni museli vědět, kdo je Redl. Že pracoval pro Krejčíře. A že pracoval, někdo pracoval pro Krejčíře, takže to asi nebylo jako nic čistého. To už je diagnoza. No dobře, a tuším před 5 lety, podle vašich slov, jste šel za Petrem Gazdíkem, tehdy poslancem, za Starosty a nezávislé. A co jste mu říkal? Ne, protože se právě stalo to, co se stalo, on měl ty papír na tu hlavu, dostal se nám jako jediný z té řady těch pachatelů, on díky tomu vyváznul. A když jsem potom zjistil, že on komunikuje s těma starostama, tak jsem si říkal, to přeci není možný. A protože furt mám nějaký takový cítění, a tenkrát to byla nová strana, a já jsem si myslel, že jsou to nový prostě slušný. Úplně nová strana to nebyla. No ne, úplně ne, ale jako relativně, jo. Tak jsem říkal, tak oni to snad nevědí, tak jim to budu říct. A takže jsem si sehnal kontakty, já jsem se trochu se tam pohybu, protože dělám asistenta senátorce Aleně Dernerové, takže umím chodit po parlamentu, jo, a v senátu, a to, takže jsem si domluvil schůzku přímo s Gazdíkem. Přímo. Takže jsem za ním přišel. A co jste mu řekl? A řekl jsem mu, jestli se nezbláznil. a on na mě koukal a já jsem říkal, prosím vás, vy nevíte, kdo je to Redl? No, jako nějak ne. Tak jsem říkal, tak pane Gazdíku, Redl je. A teď jsem mu řekl... Jste mu odvyprávěl to, co jste říkal tedy mě. To, co říkám vám, tak jsem odvyprávěl jemu. On tam dělal, prostě zvedal obočí a všechno. A říkal, no to je strašný, já vám moc děkuju. A ještě to já jsem říkal, hejte, já ještě vám přinesu nějaké věci, jo, prostě se ještě podívám, se na nějaké věci upřesním. A ještě vám to donesu. Takže pak jsem tam ještě byl opakovaně v jeho kanceláři a to už nebyl on, to jsem mluvil s jeho asistentem nebo s kým. Ale říkám, na tohle jsem upozornil a on tenkrát povídal, moc vám děkuju, to je opravdu závažná informace a my se s tím musíme vypořádat jako starostové, ale já s tím nemám nic společného, to všechno pan Polčák a já to s ním vyřeším. Takže já jsem měl pocit, jo, dobře odvedené práce, ale zároveň teď dneska vidím, že jsem tam byl za troubu, jo, protože jsem mu vyprávěl něco, jo, a v domnění, že on to neví a přitom jak je vidět, takže to všechno musel vědět. Mluvil jste takovýmhle podobným způsobem ještě s někým dalším od starostů? Ne. Protože byste získal pocit, jestli to správně chápu, že jako ta byl, informace u Petra Gazdíka došla... Byl předseda. To je pravda, ano. No, a mě se s Polčákem mluvit nechtělo, ani jsem měl důvod, protože jsem to řekl předsedovi. Tak komu bych to ještě vyprávěl, že jo?
Jak se mám svědomím, to je 5 let zpátky. No asi tak zhruba. 2017. No, 17, myslím, že 17. Jak se vám teď poslouchá to, když například i od Petra Gazdíka nebo od jiných starostů slyšíte, že ten pán Michal Redl byl kromě jiného člověkem, se kterým konzultovali, teď pokud se nepletu, mediální obraz starostů a nezávislých? No pro mě to byl šok. Jo, protože říkám, já jsem ho poznal před těma 20 lety nějak, jo, měl jsem ve škatulce zločinců, jo, nějak průběžně jsem se dozvídal, že koupil Bentleye a koupil za 7-8 milionů, pak, že koupil někde nějaké nemovitosti, ale furt to pro mě byl prostě ten zločinec, jo, někde, jo, ten kryp, poskok toho, de facto toho krejčíře. A já jsem nechápal, jak se dostal, já jsem vůbec nechápal, jak se dostal na pražský magistrát. Jo, to bylo v době Krnáčový, že jo. A samozřejmě i jsem slyšel nějaký jména, s kterýma jedna, ale já jsem říkal, to nemůže být on. Takže ještě lidem, kteří mi říkali, hele, Redl je tady a dělá tady neuvěřitelné věci, já jsem říkal, to nemůže být on. No, on to byl, že jo. Když bych použil ten argument, že on, kvůli tomu, o čem jsme se tady bavili, že prostě má nějaké papíry, které mluví o jeho duševním zdraví a tak dále, tak on nikdy neprošel soudním řízením, neprošel, soud nevyřkl nic o jeho vině nebo nevině. Neprošel. Prošel vyšetřováním. Ale on formálně je nevinen v tuhle chvíli. On v této kauze naší, jo, on prostě skončil... Ne jako nevinný, ale jako ten, který nesmí být stíhaný, protože... By tomu nerozuměl. Protože by tomu nerozuměl, ano. Ale takže on, vy evidentně o tom nemáte žádnou pochybnost. Já nemám o tom pochybnost, protože tak samozřejmě. Já jsem tehdy, jsme vlastně měli, já jsem měl toho informátora Jakuba Konečního. Uh-huh. A Jakub Konečný se velice dobře pohyboval i v tomto prostředí toho lékařského. Prostě. A on mi tenkrát řekl, oni dělají papíry na hlavu, dělají i Krejčířovi, i Redlovi. Takže i Krejčíř má posudek, jo, že jemu tenkrát vyráběl nějakou endogenní depresi. A my jsme šli teda spíš jakoby po těch doktorech, po těch psychiatrech, jo, který to dělali pro toho Krejčíře. Věděli jsme jména, viděli jsme advokáty, kteří to organizovali, viděli jsme zhruba částky, jo, za který to mělo být. A dávali jsme to tenkrát jako poznatek vlastně vyšetřovatelům a na to státní zastupitelství, jo, kde se tohleto zpracovalo. Krejčířův posudek, a to si myslím, to tady mám i někde poznamený ty jména, že ten vypracoval nějaká Šindelková a Chodura, to jsou byli nějaký psychiatři, kteří byli podepsaní pod tím posudkem na ty papíry na hlavu pro Krejčíře. A ty tam v tom posudku zároveň psali, že se od roku 2003 Krejčíř léčí u doktora Cimického. Ale já jsem to věděl o to Jakuba Konečního, dělá pro ně Cimický. Jo, takže tohle všechno my jsme měli v těch operativních poznacích a i s tím jsme pracovali a samozřejmě i na tohle jsme se chtěli zaměřit. Akorát, že došlo k tomu, že Jakuba Konečního zavraždili. Zavraždili nám Petra Šebestu. Petr Šebesta nebyl informátor, ale to byl svědek, který svědčil normálně na svoje jméno v kauze Technology Leasing M5, rozstřílili ho na Orlíku. Jo, takže tam byly docela prostě husté věci. To chápu. A když se ještě jednou dostaneme k Michalu Redlovi a k té jeho, řekněme, jaké částečné nesvéprávnosti, tak teď v květnu 2022, to jste asi také četl, tak má tento stav soudně opět prodloužený. To znamená, ta věc evidentně, to není jenom věcí let 2002 nebo 2003, to prostě nějakým způsobem funguje až doteď. Ano, 20 let to funguje. To znamená, že 20, jenom, pardon, jestli to čtu z vašeho pohledu správně, že 20 let to někomu kolem tohohle může stojí za to, ano, to vlastně, udržovat, jak si udržovat ano, tu, v tom stádiu, to, aby prostě ano, nemohl být trestně stíhaný. Ano. A já doufám teda, že se na to teďko v souvislosti tady s tím někdo podívá. Já doufám, že to teda kolegové ze Zbraslavy, kteří to teďko dělali, že tohle to mají obšláplý, protože oni věděli, kde my jsme narazili. Jo, ty materiály, tenkrát to zastavovala vůči Redlovi doktorka Pavlánová, která už tam teda není. Mm-hmm. Jo, dělal to doktor Brunér, který tenkrát se u toho tak prostě vyčerpal, že umřel. Jo, byl opravdu, prostě tam byly takovéhle věci. Takže oni vědí, na vrchním státním zastupitelství musí být dozorový spis z té doby. Mm-hmm. Takže oni vědí, budou mít i ty jména těch psychiatrů a těch doktorů. Takže uvidíme, jestli se to někde potká, anebo jestli se tím vůbec někdo bude zabývat. Ale pro mě, jo, mě jako Redl, jo, dobře, byl jsem z toho šokovaný, kam se dopracoval, jo, jak všechno to, ale mě speciálně dneska na tom zajímá jenom to, jestli někdo odhalí ty doktory, kteří tohle prostě byli schopní a ochotní udělat. Já bych si čistě laicky představoval, že na každém tom papíře s tím daným posudkem, který potom soud posuzuje, bude napsané jméno, kdo ten posudek napsal.
Ano. Tak to by neměl být zase takový to by neměl, problém. To musí být i ve spise, že jo? Protože když Pavla Nová rušila jeho trestní stíhání a rušil spis na všechny, tak tam muselo být uvedeno, proč ne Redl. A ono samozřejmě, tak asi potom byli nějaký doktoři vykonovatelé a byli někdo, kdo to organizoval, že jo? Kdo říkal, hele, dobře, tak mu to uděláme, jo? A to, protože my jsme i vlastně jednou jsme chytli, jo, že Krejčířovi, když to vyráběli, tak měl být na Karláku někde chvilku hospitalizovaný, aby to budilo zdání, jo, že teda ho jako jak vyšetřujou. A ty chudáci doktoři, kteří tohleto léčení měli provádět, nebo ten průzkum, nebo to sledování, tak šli někam na oběd a tam v hospodě byl světovaný a voždrali Krejčíři svýma kumpánama a tam rozděloval úkoly a peníze. A my jsme tohleto tenkrát zachytili, že jo, a my jsme se do teda srandu, protože ty doktoři z toho byli šokovaní. Jak to, že ten jejich pacient, a došlo tam teda k něčemu, kdy teda potom se jakoby trochu umravnili a začali být obezřetnější. Ale samozřejmě, jo, ať se někdo, když v těch spisech to musí být. Jo, si neumím představit, že by to z toho spisu, kdy to byl klíčový papír pro toho Redla. Jo. Nemůžu být stíhaný, protože jsem duševně chorej a nejsem schopen posoudit smysl trestního řízení a soudu. Vy už nejste od policie, tuším, od roku 2007. Jsem byl donucen odejít, takže tak. Už to jen sleduju zpovzdálí. Takže to sledujete zpovzdálí. Na druhou stranu, myslím, že je legitimní se vás zeptat na dojem, protože podle dostupných informací jeden z obviněných té současné kauze tak zemřel. Byl nalezen mrtvý. Není jisté, jestli nešlo o sebevraždu. Byl to Petr Adam, ten byl obviněn z uplácení někdejšího člena dozorčí rady dopravního podniku a to tělo bylo objeveno v sídle jeho firmy. Zajímalo by mě, jaký z toho vlastně v tuhle chvíli máte dojem? Jako jestli třeba vidíme jenom nějaký kousek, že to celé bude daleko, daleko hlubší? Ano, já jsem přesvědčen, že to je špička ledovce. Jo, já tyhle ty nový jména už neznám, jo, nám tam žádný hlubuček, jo, nebo prostě to nám tam tenkrát se nevyskytovalo. Takže to je to něco novýho a já tady doufám, že se tohleto opravdu odkryje ze všem všudy, protože ta činnost musela být rozsáhlá. Jo, to jejich portfolio toho záběru, to nebude jenom dopravní podnik, to budou pražské služby, jo, to bude, já nevím, co všechno. Údajně tam byly pokusy o úplatky velkých pražských developerů za rychlejší postup a tak dále. No, protože zase, jo, Redl díky tomu Krejčířovi, jo, tak zase Krejčí se vyskytnul v době, kdy jsme přicházeli od Mrázka. Jo, takže tam byli podnikatelé, Mrázek je mrtvý, jo, ale někteří podnikatelé tady jsou stále a dneska jsou v nich významní developeři. Jo, advokáti, kteří tohleto všechno tenkrát vlastně dokázali zařídit, jsou tady dneska pořád. Jo, takže tady je prostě něco. Jo, teď se tady otvírá nějaká skřínka a já tady čekám, co z té skřínky vlastně vyjde. Když se ještě podíváte vlastně na ten způsob, alespoň podle toho, co říká náměstek Adam Scheinherr, náměstek primátora Hřiba, že vlastně tam bylo nějaké trestní oznámení na začátku a pak bylo zhruba dvouletá doba, kdy vlastně policisté na tom pracovali, sledovali tu skupinu, měli prostě nějaké asi teorie prostě a tak dále. A teprve po těch dvou letech vlastně jsme svědky toho, čeho jsme teď svědky. Tak tenhle ten postup je z vašeho pohledu vlastně je košer? Já nevím. No samozřejmě, že není. Jo. Já nevím. Jak to měli udělat jinak? No, já nevím. Jo. Jako říkám, já do tohle už jako nevidím úplně. Jo, tohle to je informace, kterou vlastně víme od náměstka Adama Scheinherra, který podával to trestní oznámení a říkal, bylo to obtížné dva roky, neměl jsem informace, na konci už jsem příliš nevěřil tomu, že se něco děje. Takhle, jestli to takhle všechno bylo. Jo, já jsem byl operativec. My jsme taky přijímali prostě nějaký podněty a pak jsme jako zpracovali. Jestli je tohle to všechno legálně přikrytý, ano, je tady prostě nějaký poznatek od někoho, tak si dovolím představit, že ano, chceme se dostat k něčemu a to dá práci, to nezjistíte. Jo, instalovat třeba, my jsme měli tehdy obrovský problémy nainstalovat někam nějakou techniku. Dneska je to jednodušší. Jo, všechno se zmenšilo, jo, prostě to. Jestli je tohle to všechno prostě legálně, a já doufám, že ano, protože doufám, že by nebyl nějaký harakiri. Takže jestli toto, a je to ve spisech, je posvěcený státním zástupcem, jo, tak to potom splňuje úplně všechno a dovedu si představit, že i ta doba je prostě tomu odpovídá, ale doufám, že tomu budou odpovídat i ty výsledky. Jo, já vím třeba, co my jsme dokázali nazbírat za 2-3 roky a to hůř se to tenkrát sbíralo, protože my jsme tolika tu techniku nemohli využívat, když jsem chtěl, aby mi dali Mrázkovi nebo Krejčířovi prostorák do auta, tak mi na ZTUčku řekli, no dobře, ale to auto musíš na půl dne přivízt. Jasně, jo, tak dneska si to umějí prostě udělat jinak. Takže my jsme třeba vycházeli hlavně prostě z těch operativních, z těch informátorů. A to tenkrát ano, protože samozřejmě i ty advokáti, oni věděli, protože měli kontakty, jo, v té policii, na naše šéfy, jo, prostě na různý politiky, takže věděli. Jo, takže oni
nám nechali zabít informátory, protože věděli, oni mají zdroj, jo, je ten informátor, který tady je někde, když informátor nebude, nebudou mít nic. Tak to je možná ten důvod, proč, takže, jestli to tak opravdu je, proč to drželi tak, dva takže roky. Takže i tohle to je prostě možný, jo, prostě, ale říkám... A stejně jste na začátku se usmíval a říkal jste, no samozřejmě, že ne. Ne, to jsme si trochu nerozuměli. Aha, jo, pardon. Já jsem to jsem si usměl po ničemu. Vy prostě doufáte v to, ne, že to je celé přikryté státním zástupcem? Ano, tohle to takhle. To, odposlechy povolené no, soudem, všechno je... Určitě, tomu věřím, že prostě všechno je a že tohle to je naprosto legální a že právě i poučení z našich nezdarů, jo, že tohle to všechno si ošetřili a tomu se vyhnou a tuhle tu kauzu dotáhnou díky tomu prostě, jo, a že nebudou zajímat nějaký prostě zaplacený posudky, jo, nebo něco takového. Takže to ne, já se omlouvám, jo, já jsem to jenom... Jsem to pochopil. Já jsem to nepochopil. Pane Tichý, děkuji za rozhovor. Já děkuji za pozvání. Naschledanou. Naschledanou.